Takže, no, já jsem teda přijela z Velké Dále a se do České republiky. Myslím si, že tady je to vážně super. A proto jsem se rozhodla, že teď natočíme další video prostě šílený. Že se vám to tady bude prostě líbit, to má šílený video. A jako prostě to máš. Takže já tady prostě boxuju a to ty natáčíš, já jsem ti to zakázal. A teda šílené video s boxingem, ty bude natáčíš. Pozastav to! Ale fakt to se nenatáče, jo? Nenatáče, nebo natáče. Nemůžeš? Já to...